Tak takhle, takhle je tady krásně teplo. Běháme tady v plavkách. Vůbec nám není zima a máme se fajn. Musíme být zabalený proti sluníčku, aby jsme se nespálili. Vůbec se nečoudí z vody. A taháme jednoho kapra za druhým. Petr má 14 štik. Martin má 8 sandátů. Takže už jsme úplně přechytaný a nevíme, co dřív, jako. Ty máš zasněžený objektiv, čluna. Zasněžený člune, ukáž. Zasněžený čluna. No jo, ale jenom trošku. Co s tím budem dělat? Maringotku tam. Maringotka, ta ani není vidět pod tím sněhem. A na hřebenek sníh. Podolák. No, a vůbec se nečoudí od vody. Co chlapci? To tak. Vůbec nesněží, jako. Vůbec se nečoudí. Na toč mi dáme kačem, jo? Očekávám záběr. Záběr očekáváš. Tak počkej, já ji natočím. Kačenu. Tak to je Petrová kačená a Petr očekává závěr kačenu okamihem. Co se tam děje? Děje se tam něco, myslíš? Sekni to! Sekej! Ukáž? No, podívej se, už jí má, tyvo. Martine, připrav mu mrazák na další kus. Nevěstě to dáš? No tak to je bezvadný. To je šílený, to počasí. Krásný, viď? Nesněží, hele? Vůbec. Teplá voda čoudí, jako živá hota. Důležitý, jakože... Jo. Máme v karavánku zatopíno, víš? Petr už to nese do mrazáku, hele. No ty zasněžený špičky si ukázal. Na jo, to už jsem na objekty zasněžený špičky jsem ukázal. Ale to není zasněžený, to je stín u sluníčka, víš? Jo. No jo, takže... To máme pěkný, no. Jo. Já se taky jdu podívat, jestli tam nemá něco suchýho na sebe. Já se podívám. Já si myslím, že tam suchýho snad něco ještě bude, ne? Tady určitě bude, jo. Něco suchýho. No. Co si myslíš, ty? Já si myslím, že to je fajn. Tady, jo. Já jsem spokojený, veď. Jo, to nám nic nechybí, veď. Pijeme jenom čaj a rum. Hlavně, že je nám dobře. To je extrémní rybaření. Perfektní úplně. Martin, natočí ještě vrcholky, tam na vrcholky ho. Extrémní rybaření v jakém smyslu, jako v počtu záběrů, jo? Ne, v počasí. Jo, tak to jo. Počtu záběrů samozřejmě taky, ne? Vidíš, ne, že? Celý se točí, vole. No, bych jsme zasáhli celou oblast, vole, chytání, vole. Ještě nezatím netvěděl, že nejsem veštímanej, vej. To je důležitý. Jo, no, vidíš, ty vole. Počasí je, vole, parádní. Ono bude taková zima, že se tady točí. Počasí, Martine, myslím si, že lepší nemohou být na rybách a hlavně jsme jako ukončili luxusně tu sezónu. Jo, Já si snadím postoji Hubulána. Já si půjdu seknout tu Parmu, víš, jo. Vytáhnu Mihuly. Jo, Mihuly potoční. Mihuly potoční, ty už jednu máš, víš. Jo, víš. Včera, no. Tak jde na ty kandáti, no. Tak jo. Všechno jsi to dokumentoval, jo, tak... Jo. Ahoj. Ahoj. Opravuji, jak chceš nabít telefon.